Já vás moc zdravím u dalšího webináře, kde budeme pokračovat v započatém tématu de facto energetické práce. A já bych ještě, než přikročíme k tomu nějakému praktičtějšímu popisu, tak bych ještě chtěl napřed rozebrat věci týkající se těch spodních čaker, protože, jak jste už z názvu mohli pochopit, jedná se o aktivaci zvířecího a duchovního srdce, nikoli čakry srdeční, ale těch dalších center, které jsou vepředu a vzadu. Já už jsem to minule naznačoval. Ale než se k tomu dostaneme, tak bych ještě dál něco chtěl říct, protože to možná bude i důležitý pro ty, kteří třeba nepřijedou na seminář o víkendu, tak aby to tady zaznělo, aby měli ty informace aspoň v kostce po kupě. Samozřejmě asi tady teď nemůžu odprodukovat všechno, co si řekneme na semináři, to by bylo na více hodin a to dělat nebudeme. A nevím, jestli se mi podaří udělat nějaký záznam a jak dlouhý, takže něco zkusím udělat, aspoň nahrát na mobil, ale nezaručuju nic, že víte, jak je to s technikou. Takže chci ještě pár slov, možná víc než pár, mnohem víc, ale k těm spodním vlastně centrům, abych ještě navázal. Máme tedy jakousi tu první čakru, tedy to spojení s tou zemí naše, které je vlastně i spojením s tou hmotou, s naším hmotným tělem. A souvisí tedy přímo s tou výživou pro to tělo, jo, a potíže, vlastně, které má člověk třeba s hojností a se strachem, s bezmocí a takovýmahle věcma, tak vlastně tam dochází k narušení té první čakry nebo toho prvního energetického centra, kde vlastně se nám to ukazuje na zvířeti síly, jakým směrem vlastně nám to chybí, kde se nám nedostává té síly, z čeho máme tedy strach, kde vězí ten odpor, a na základě toho vlastně můžeme nějakým způsobem se naučit s tím pracovat, s tou první čakrou, přes to tělo, přes ty prožitky v tom těle. Doporučoval jsem už vlastně na začátku kurzu, abyste si vlastně spojili stravu se zemí, abyste zemský princip spojili s potravou, vzdušný princip spojili s dechem, se sluncem spojili ohnivý princip, a vodní samozřejmě s pitím vody, protože to jsou vlastně živly, které do sebe dostáváte automaticky ze vlastně z vnějšího prostředí a můžete takhle vlastně přirozeně regulovat, jo, tak jakoby zvířecím způsobem vlastně základní doplňování těch živlů. Jo. Když mi je zima, tak samozřejmě se budu ohřát na sluníčko, protože když je mi zima, tak mám v sobě moc vodního principu. Jo. Když se moc, třeba já, když jsem se moc nacítil na něco, nebo jsem se moc propojil, tak opravdu fyzicky je mi potom i zima. Jo? Nebo když se napojím na nějaké věci, které nejsou úplně košer, tak taky mě to jakoby rozechvěje. A je to vlastně, jo, ta zima, ten princip té vody. Ale teď bych tady spíš chtěl mluvit o té stravě nejdřív, to znamená spojit tu výživu, jo, a upravit si tu stravu podle toho, aby ta strava vyživovala to tělo,
a aby nám vlastně nebránila v tom zdraví a v té hojnosti. Jo, na toto jsem taky vedl webinář, řečnil jsem na téma zdraví a jak by to mělo nebo mohlo být s půstem, s úpravou stravy a tak dál. Takže na tohle téma už řečnit nemusím, ale je to důležitá součást takhle na začátku a pak vlastně na to můžete navazovat další věci na tu stravu, protože ji každý den většina z vás jí a tedy může každý den většina z vás praktikovat vlastně doplňování toho zemského principu. Samozřejmě nejlépe v kvalitní stravě. Pak bychom měli teda druhý energetický centrum, kde víme, že je to teda čakra vody, která je propojená vlastně i s rodovými liniemi, jo, a i s těmi vinami, jo, do minulosti, i s tím potěšením naším, to znamená, je tam ta sexuální síla, je tam vlastně ta energie k tomu spojení a propojování se s tím okolním světem, jo, na té úrovni té pánve. Vlastně je tam i zdroj toho soucitu, toho cítění se do té energie, té vody, kdy vlastně můžeme skrze to, že se naučíme pracovat s tou s vlastní emocionalitou a sexualitou a zatížením karmou našeho rodu, tak pokud vlastně s tím pracujeme, tak se nám otvírá nejenom ta čakra druhá, ale otvírají se nám i vlastně ty energetické centra před a za čakrou a de facto můžeme to posilovat jenom tím, že pijeme vodu čistou, nejlépe zásaditou, pramenitou, nejlépe ze studánky, prostě si jít, aspoň dát si nějakou kůru, vyčistit se, 21 dní, 40 dní, popíjet opravdu vodu, kterou si dovezete z pramene, nejlépe z přírody, že si to tam sami vlastně ještě s tím poděkováním a se vším tomu pramení a uděláte si takovou kůru, abyste mohli vlastně pročistit to emocionální tělo, abyste mohli vlastně s tím pracovat více, hlouběji. Jo? Mluvím o tom samozřejmě v tom smyslu, že to je dlouhodobá věc. My na semináři něco otevřeme, něco, nějaký dvířka, ale pak už je na vás, jo? Abyste s tím pracovali. Jo, jak se říká, můžete koně přivést k vodě, ale pít už musí sám. Jo? A já vás tam můžu přivést k tomu pramení, ale pracovat s ním musíte už sami. Takže to je vlastně ta druhá čakra a to druhý energetický centrum, který je propojený taky s tím. A vlastně pokud jste začali praktikovat, tak to všechno se samo otvírá, samo se to děje, není nutný vlastně to násilně nějak jako otevírat, zvedat hadí sílu, protože to by se mělo dít přirozeně, samovolně. Když je žák připraven, tak se situace objeví, a která ho učí nejlépe i s tím učitelem. Jo? Přesně pro něj. Takže synchronicita a vesmír celý se spojí, abyste mohli na tom pracovat. A ty situace vám přihraje, abyste to mohli řešit. Otázkou je, co vy potom uděláte. Samozřejmě plísnit se, že něco nedokážu ještě, že na něco ještě nemám, je hloupost, protože jako nejde o to, abyste ty stínové věci jednou provždy vyřešili. To by znamenalo, že byste je někam zamkli do sklepa zase a tím by to asi bylo tak jedině vyřešeno dočasně.
Ale ta práce není o tom, že to jednou provždy vyřeším, ale že s tím opravdu pracuju, že to jako neříkám, mám hotovo, ani že mám to zpracovaný, ale opravdu na tom pracuju a uvědomuju si, že je tam pořád stín, s kterým můžu pracovat a který mi pomáhá, který vlastně mě prostřednictvím těch emocí, které ze mě se vyplavujou, tak vlastně pomáhá mi uvolňovat ty napětí k tom těle právě, aby se tím ta duše nemusela trápit, aby to nemuselo vlastně deformovat ty duševní a duchovní struktury, tak se to vlastně uvolní jako emoce, kterou si zažijete jako strach, jo, nějakou vinu, jo. A pak můžete samozřejmě s tím dál pracovat a nepoškodí to vlastně ty jemně hmotné části. Pak teda, co se týká třetího energetického centra, tak tam už to je práce s energií jako takovou vlastně, což bude předmětem i toho semináře, kdy vlastně si budeme vlastně aktivovat tady to třetí energetické centrum, kde tedy víme, že nám to zavírá stud, neboli co je to stud, je to nějaký důsledek ponížení, nějaký důsledek toho pocitu, že nejsem tady jako správně, že vlastně sem nepatřím, jo, do tohohle světa třeba, že tady nemám žádný poslání a úkol, že to je zbytečný, nebo jo, neznám ho. A ono v tom, v téhle čakře a v tomhle centru vlastně poprvé jakoby začneme pracovat s tou tvůrčí silou té mysli jako takové. To znamená, samozřejmě my s tím pracujeme celý život, nevědomně, víceméně, ale ukážeme si, jak se s tím pracuje vědomně, jak vlastně si prožít tu rovnocennost, to, že každý člověk je mi rovnocenný, že nejsem důležitější ani méně důležitý, že mám svý místo na tomhle světě, jenom je potřeba ho najít, anebo aspoň hledat. Jo? A nejlépe nacházet. A samozřejmě už tam se pracuje s tou životní silou jako takovou, více vědomně, protože ta mysl jako taková, neboli mysl spolu s vědomím, jo, tyhle ty dva archetypální principy ducha, jsou tím, co vlastně potom směřuje tu životní sílu a pracuje s ní. A pokud to neděláte vědomně, tak vlastně si s tou životní sílou zacházíte nevědomně a tím pádem si vlastně přivoláváte situace do života, který tomu odpovídají. I když vědomně byste to třeba nechtěli, tak ale nevědomně si to přitahujete třeba nějakým vzorcem chování, jo, nějakým tím, díky právě tomu zranění, tomu ponížení. Jo, něco se tam stalo na té třetí čakře, takže vlastně nevidím potom ten smysl toho života, což je vlastně soulad toho, když ta mysl a vědomí se spojí, tak to dává ten smysl. To znamená, ten vzduch a země, když se propojí jako ty dva nejvíc oddělené elementy, tak začne ten život dávat smysl a tedy s tou myslí jde to vědomí. Jo? To znamená, člověk se potom už může postavit do své síly, může se postavit do svého vědomí, takzvaně astrologicky do síly svého slunce a překonává vlastně tu lunu jako takovou, která je v té druhé čakře nebo v těch druhých energetických centrech, kdy vlastně v té
Když si to představíme, tak alchymie to popisuje vlastně podobně. Popisuje to tak, že nejdřív je vlastně ta černá barva, jo, ten černá, to nigredo, to je ta hmota z toho stínu, takže nejdřív se vlastně pracuje na tom stínu, čím jsme vlastně my také začali. Neboli já vlastně vás neučím nic jiného než alchymistickou cestu jako takovou, neboli cestu vyrovnávání protikladů, jo, která je vlastně blízká alchymii a spoustě dalších samozřejmě učení, ať už na východě nebo na západě. A pak vlastně oni začali tvořit z toho tu bílou barvu, jo, což je symbolizovaný tou lunou, ale to ještě taky nebylo ono, protože tam je potřeba propojit tu bílou a černou dohromady. A teprve, když vlastně se dostávají k té zlaté barvě, což mylně domníváno, proto si mysleli lidi, že vyrábí alchymisti zlato, ale ono nešlo o to hmotné zlato, ono šlo o to vnitřní zlato. A to vlastně je první ten bod toho spojení, kdy opravdu dochází k tomu, že se propojuje to bílý a černý, ty stíny se propojují s těmi talenty, s tím egem, s tou pozitivní částí a negativní částí. A vzniká nám něco jako zlatá barva. A samozřejmě to nebyl konec té alchemistické cesty, neboli oni potom šli dál a ta nejvyšší barva v té alchymii a to nejvyšší spojení je vlastně taková ta barva, která je při západu slunce, nejčastěji vidět na obloze, kde je to taková to červeno-modrá barva a kde vlastně je to o propojení těch vyšších už, jo, těch nejvyšších a nejnižších, když to tak řeknu, jo, protože ta červená je ta nejnižší barva a nejvyšší je ta fialová nebo modrá. Takže je to vlastně takové propojení těchto z těch dvou barev a to byl vlastně smysl tého alchemistického procesu a tam už to bylo vlastně to kýžený, ten kámen mudrců, ale ten začíná už při té zlaté barvě. Tedy v tom otevření té třetí čakry už začíná vlastně výroba toho alchemistického zlata. No a alchymisti to dělali jednoduše, jako vy si to vlastně můžete zkusit taky. Prostě každý den vlastně ve stejnou dobu dali ohřát stejnou vodu. A když tu vodu zahřejete, jo, na těch 100 stupňů a pak vlastně to vypnete, tak oni vlastně přitom se ještě modlili, dělali nějaké jakoby vnitřní cvičení, rozjímali, ale dělali to každý den ráno prostě nechali přivést vodu kvaru a přitom dělali, to byla ta laboratoř a pak byla ta oratoř, že oratoř bylo ta modlitebna a lab tam zůstal, takže ty laboratoře nám zůstaly, ale už jsou bez oratoří, už se tam nemodlíme, jo, takže ty chemici jsou tak jako od toho odpojení, od toho vnitřního procesu. Ale kdybyste to takhle dělali třeba 30 let, tak za 30 let opravdu můžete vytvořit zajímavou věc tím, že dochází právě k tomu vnitřnímu procesu a ten se odráží i na té vodě, protože ta voda je s vámi spojená. A když vy pořád budete zahřívat stejnou vodu vlastně, tak samozřejmě to bude mít nějaký efekt vnitřní, ne vnější. Jo, ale nechci tím, abyste jako, že to je nutnost, abyste to teď hned dělali. Kdo chcete, tak si to zkuste schválně. Každopádně chtěl jsem tím jenom naznačit, že zase ty souvislosti, že opravdu jsou tady analogie mezi těmi různými směry a učeními a pokud znáte ty zákonitosti, tak velmi snadno rozpoznáváte ty podobnosti. Kdy vlastně, když už jdeme do té třetí čakry, tak už je to hodně o práci
vlastně s tou životní silou, to znamená jakousi pránou, jo, s energií či, neboli s touto silou můžeme pracovat pomocí dechu, protože víme, že oheň velmi dobře reaguje se vzduchem. A pokud dechem vedu právě tuto sílu ohnivou, která je jako ve své podstatě ohnivá, tak ji můžu velmi dobře vlastně s ní pracovat v těle, můžu rozdýchávat určitý centra, můžu rozdýchávat části těla, můžu pracovat vědoměji s tou energetickým tokem v tom těle. Vlastně už jsme si naznačovali, že jsou tam nějaký dráhy a tak dál, že to není jenom energetická centra v duši, ale jsou to i centra v těle a jsou to i nějaký centra v duchu. Většinou, co ještě může bránit tomu zavření té třetí čakry, tomu zneprůchodnění vlastně, nemožnosti dosáhnout toho smyslu nebo té své cesty životní, toho svého poslání, protože to všechno souvisí i s tou třetí čakrou a i s těmi energetickými centry kolem toho solaru. Tak na jedné straně je to vlastně takovej pyšnej soud, který to zavírá. A kdo se dopouští vlastně toho pyšného odsouzení kohokoliv z jakéhokoliv důvodu a narušuje tím tu rovnocennost vlastně toho vnímání, to partnerství, to vědomí toho, že jsme všichni vlastně partnerské bytosti rovnocenní, jakkoliv jsme muži a ženy, tak nemáme samozřejmě jako úplně ty též kvality, takže muž není schopen toho, co žena, a žena není schopna toho, co muž, to víme. Ale jako lidé jsme všichni rovnocenní ve své podstatě a kdo se z jakýhokoliv důvodu, i když oprávněně, ze svého egoistického pohledu, tak určitě mnozí si myslí, že je to velmi oprávněný postoj nadřazenosti, ale zavírá to vlastně plynutí té třetí čakry. To je ten extrém z jedné strany. A z druhé strany ten extrém, který to dělá, je vlastně ten stud, ta hanba jakási, neboli ta méněcennost, kterou ten člověk může vnímat vzhledem k těm druhým. Jo? Že sám se buď nadřazuje, anebo sám se dělá méněcenným, než jsou ti druzí. Pak zpravidla potřebuje zhlížet k někomu, na někoho se jakoby přilípnout, aby tu méněcennost kompenzoval něčím a dělal něco důležitého, z jeho úhlu pohledu důležitého. A to samozřejmě ale neprospívá plynutí energie v té čakře ani v tom energetickém centru solar. Takže je potřeba vlastně, aby plynulo to centrum co nejlépe, tak být v přítomnosti. Vlastně všechny ty spodní centra velmi jim pomáhá být v přítomnosti, opravdu být v přítomnosti a nejenom tam být, ale z vlastní vůle, protože to je tam ohnivý centrum, to je ta vůle taky, svým způsobem je to nějaký směr, nějaký směřování té energie, tak do té přítomnosti jenom v ní být asi nebude úplně stačit. Ne všem, protože občas je potřeba do ní vnášet, nebo občas, skoro vždycky je potřeba do ní vnášet maximum možné kvality v té přítomnosti. To znamená, že aktivně sami vlastně jdeme naproti a tvoříme tak, aby jsme tomu dali vlastně tu nejvyšší možnou kvalitu, jaké jsme schopni, jo, té přítomnosti. Aby jsme vlastně ten prožitek vědomě zlepšovali, vědomě pracovali na tom, že vlastně zkvalitňujeme ten prožitek. Že místo toho, aby jsme teda někde fňukali
méně cený nebo se nad někoho nadřazovali, tak vlastně jdeme k tomu, aby to bylo kvalitnější podle toho, co nám dělá problém, tak musíme jít teda k tomu problému, samozřejmě, žádá si to po nás i určitou odvahu. Bez této jaksi asi nejde, protože musím se odvážit, ale předtím musím nejdřív něco vyvážit, abych se mohl odvážit, jak nám říká náš krásný jazyk. A tím pádem naučit se vlastně zpracovávat ty emoce té druhé čakry. Jo? Protože ten přechod mezi druhou a třetí čakrou a přechod mezi těma energetickýma centrama druhé linie a třetí je vlastně přechod mezi tou lunou a sluncem. To znamená, že vlastně už přecházíme do nějakého vyššího typu a překonáváme vlastní ego. Jo? Otvírá se nám vlastně nový prostor v tom životě zpravidla. Mění se nám většinou život, když se to tak děje. Už ten strach, ty viny a ten stud vlastně umíme najednou lépe zpracovávat. Neutíkáme před tím jako někam pryč, protože to je taky důležitý zůstat v té přítomnosti, když to přijde. Neutíct před tím někam pryč, ale nechat to sebou projít a být přitom, protože když přitom nejsem, tak se to vrátí znovu a znovu, dokud přitom nebudu. Že to je jako kdybych vlastně se tomu pořád bráním, tak vlastně to není možné, aby to prošlo. Potřebuje to ten můj souhlas, že teda ano, tak jako projdu si tím. Jo? Půjdu teda k tomu, čeho se bojím a podívám se na to. A pokusím se vlastně s tím udělat, co nejlépe mohu, změnit tu kvalitu v té přítomnosti. Což samozřejmě se dostáváme k tomu, že změna v tom životě je velmi těžká, jako taková. Jo? Nebudu vám lhát, že to je jednoduchý, že jako se změníte lusknutím prstů. To spíš se stanou jiné věci. Každopádně je dobrý vědět, že to není jednoduchý. Na druhou stranu to není nemožný. A ani to není postaveno tak, že zrovna vy se nemůžete změnit. Jo? Každý se může změnit, pokud chce, pokud tomu jde naproti. Pokud se přičiní, Bůh mu pomůže. Celý vesmír se spojí, aby mu pomohl to změnit. Ale on musí podniknout ty kroky a musí začít dělat ty změny. Jo? Jako nejde se změnit vnitřně bez té faktické změny. Pokud navenek nezačnu měnit věci, tak vlastně o změně nemůžu ani mluvit. K tomu mi pomůže velmi samozřejmě dělat nějakou vnější změnu. K tomu, abych vůbec mohl postupně vlastně přejít do té vnitřní změny, která mi sama o sobě nejde, tak to vlastně uchopuju přes ten vnějšek, což znamená, že můžu na pomoc použít živly, zase tu vzduch, dech, jo, vodu, kterou pijete každý den, jídlo, které jíte, slunce, které na vás každý den svítí a tak dál. To všechno vám může pomáhat každý ten den, ale vy sami potřebujete udělat změny. A k tomu, abyste se změnili uvnitř, pokud toho vlastně sami nejste schopni, jako tím lusknutím prstů, tak pak teda je potřeba udělat ty vnější změny a začít jednat jinak. Začít měnit tu kvalitu té přítomnosti vnějškově. Takže někdo může začít dělat v životě nějakou revoluci. Zpravidla ten Uran v našich horoskopech a jeho kvadráty jsou velmi důležitý v tom životě. Já jsem to rozebíral na astrologii, takže tam si to můžete dohledat. Ty revoluce uranský, ty kvadráty, opozice jsou velmi důležitý a někdy ale jsou lepší ty změny postupný, jo? Protože možná ten člověk jako neví úplně jasně, jak čemu to povede a tak dál, co vlastně chce.
a může třeba se rozejít, přestěhovat a pak to nemusí úplně fungovat, takže je dobrý třeba si to vyzkoušet, udělat to nějak jako pokusně, dočasně se tam přestěhovat, nebo nějakým způsobem se to vždycky většinou dá ošetřit a vyzkoušet, když si nejsem jistý. Pokud si jsem jistý a táhne mě tam to srdce, už to říká jako několik let, jako odejdi z manipulativního vztahu okamžitě, tak samozřejmě to bude asi jiný případ. Takže záleží případ od případu. Nedá se říct, že všichni dělejte revoluce, anebo všichni dělejte krok za krokem postupné změny. Někomu pomůže velká brutální revoluce, od podlahy všechno vyměnit a toho ho velmi změní. A někomu tohle vůbec nepomůže, naopak potřebuje krok za krokem pomaličku pracovat a přidávat a dělat spíš menší změny a více změn než nějaký velký brutální změny. Je to samozřejmě i o té práci s myslí, o tom, jestli jako ta práce s myslí je vědomá, jestli vědomě tvoříme tou myslí, jestli vědomě zacházíme se svýma myšlenkama, nejenom slovama, jo, protože to je ta vnější rovina, to ještě nějak můžu ovlivňovat, ale zatím jsou ty myšlenky, jako myšlenka, slovo, čin, tenhle sled, jo, tak většinou, když mám špatné myšlenky, tak to dřív nebo později prosákne do slov a pak dřív nebo později to prosákne do činu. A stejně tak je to naopak. Jestli mám dobré myšlenky, dřív nebo později budu říkat dobrý slovo a dělat činy, které jsou souladné, sjednocující, to znamená vyrovnávající protiklady, tedy jsou dobré. A pokud samozřejmě si říkám naopak, že prostě to nedám, nebo že tohle nemůžu, nebo tamto jsem nezvlád a proto tohle nemůžu, jo, tak si to vlastně sám těma myšlenkama zavírám. Ať už jsou to jakýkoliv programy, který mi tam někdo dal, většinou rodiče, nebo nějaký lidi, kteří mě ovlivnili na té cestě životní, tak samozřejmě to mělo nějaký smysl všechno. Měl jsem se něco naučit, něco pochopit o své síle a určitý čas je ale dobrý i tyhle věci odložit a učit se pracovat vlastně v té přítomnosti s tím, že jsem plně vybavený zvládnout v každé situaci tu přítomnost, ať bude jakákoliv. Jo? A dovolit si to, že to zvládnu. Dovolit si, že já to zvládnu, dovolit i těm druhým to zvládnout, ty věci, které chtějí třeba zvládnout, tak jim to dovolit. Vlastně nebránit jim to tím, že jim budu říkat, ne, že to nedáš, protože já jsem to nedal. To mu nepomůže a jako já to nevím, jestli on to dá nebo nedá, protože to byla moje zkušenost a on může mít jinou zkušenost. Takže spíš se postavit do té pozitivní role, která je pravdivější, protože my se sem zrodíme tak, že jsme vybaveni zvládnout všechny situace v našem životě. Od narození až do smrti projít celým tím životem. To, že v nějaké chvíli jsem zhypnotizovaný, anebo mi někdo řekne, že to nezvládnu a já tomu uvěřím, tak ano, pak to nemusím zvládnout, to je pravda. Ale jenom proto, že jsem tomu uvěřil a že jsem to tvořil v té mysli. Takže uvědomit si, že to vědomí, ta vědomá mysl je tím tvůrcem a stejně tak ta podvědomá mysl. A ono, když uchopíte tu vědomou mysl a naučíte se vědomě se sebou pracovat s těma myšlenkama, uvědomovat si své myšlenky a tak dále, tak oni se začnou vyplavovat čím dál víc z toho nevědomí, ty myšlenky. Jo, začnete si uvědomovat i ty myšlenky, které jste předtím jako nebrali jako vědomí, že jste si jich nevšimli, tak najednou si všimnete i takových podvědomých myšlenek, které se začnou vyloupávat do toho vědomí, aby zaplnili to chybějící místo. Protože když já to vědomí vyčistím, vlastně, tak tím pádem je tam prostor pro to, aby se z toho nevědomí mohlo zase něco vynořit. Jo? Když to samozřejmě nevyčistím vědomě,
tak nemám žádný jakoby základ k tomu, abych mohl začít pracovat na těch podvědomých a nevědomých věcech. Jo? Takže musím se odpíchnout od těch vědomých a pak můžu pokračovat s těma nevědomýma. Je to jak s tím zrcadlem, s vlastnostma, taky přicházíte postupně na nový a nový vlastnosti, které jste třeba ještě na začátku neviděli, jo? A nebo se to mění a tak dál. Jo? Takže jde o to, abyste si uvědomili, že každá z těch vašich myšlenek tvoří tu vaši realitu. A opravdu záleží na tom, co si myslíte a co si uvědomujete, protože to tvoří to, co žijete. A čím je to vlastně automatičtější a podvědomější a nevědomější, protože už to vlastně ani nereflektujeme v tom vědomí, že už je to tak automatický ty reakce, že už vlastně o tom ani nevím já, jo? Tak ale zvenku to může být velmi dobře vidět, tahle reakce, jo? A to okolí si toho může všímat mnohem víc než vy. Proto je velmi dobrý žít třeba ve vztahu, protože manželka vám vždycky řekne, jako, že už jste jako na tom fakt špatně, jo? Že už byste už jako klídek, jo? Nebo, jo? Uvidí to dřív, prostě, než ten, o který ho jde. Jo? Samozřejmě lidi, kteří jsou vědomí, tak tohle nepotřebují a sami si budou uvědomovat, jak to v nich je a nepotřebují vlastně partnerský vztah, ale pak to tam bude prosakovat z jiných širších vztahů, rodina, bude to prosakovat přátelství, jo? Bude to prosakovat jakoby z těch širších okruhů toho vztahového pole toho člověka. Může mít nějaký prostě výhrady, může mít prostě názory na určitý lidi vyhraněný, jako který nejsou úplně třeba košer, nebo ještě to není úplně zpracovaný. Přesto tam může být nějaký stín, který vlastně jenom vidí na těch druhých, který sám ještě úplně nezvědomil a pak ho to vytáčí vlastně ten klasický vlastně stínový projev. Takže ptejme se, proč. Ptejme se, proč si myslíme zrovna tohle. Jo, když přijde myšlenka, tak jako dejme jí jakoby trošku jenom tak jako jemněji proskoumejme a ptejme se, jakoby, proč přichází tato myšlenka. A pak ji zase pustíme, jo? A nechme ji odejít vědomě. Propusťme ji. Tak jako když jedou ty auta na té dálnici nebo na cestě, jo, nebo plujou prostě loďky po řece, to je jedno, jak si to představíme, ne? Každopádně můžeme je pustit. A pokud přijdou znovu, tak znova se jich ptám. Znova vlastně komunikuju s těma myšlenkama, jako kdyby se jich ptal, jako proč přicházíte, co mi chcete říct vlastně. Jo? Jako kdyby to byly bytosti, které vlastně nejsou moje, ale přichází za mnou a něco mi sdělují, nějakou informaci. A pokud mě ta myšlenka přichází xkrát denně, tak bych asi měl jako se na tuhle zaměřit víc a zjistit proč, protože mě vlastně něco říká ta myšlenka. Něco mě pořád opakuje dokola. A já jsem to ještě nepochopil a proto se mi furt vrací, abych to pochopil. A dokud to nepochopím, tak to tak bude. Takže je důležitý, co teda tvoříme v té mysli, čemu věříme, to tvoříme, jo, věř a víra tvá tě uzdraví. A když nebudu věřit, že mě to vlastně pomůže, tak to ani neskusím, jo. A i kdybych to zkusil, tak bych musel být takzvaně vyléčen někým jiným, ne, že bych to udělal sám. A to je možno vyléčit jenom zdravotní problémy, ale ne věci na úrovni duše. To si už musíte vlastně vyléčit sami, protože je to zasahování vlastně do vaší karmy a to není mu zrovna úplně dobrý, protože pak za to ten člověk nese odpovědnost a může ještě vlastně přihoršit, protože neví, proč to tam je a jak to tam je. Proč jsou tam tyhle zábrany a tyhle ty zámky a co všechno s tím vlastně
se objeví najednou. Jo, je to jako stejný, jako kdybych někomu pomohl takhle přímo, tak je to stejný, jako kdybych si dal ayahuasku se šamanama a nebyl na to vlastně připravený, tak se mi můžou otevřít věci, které byly prostě takhle zavřený. A já jsem vlastně nevěděl právě, protože na to nejsem připravený a mohlo by mi to vlastně velmi znesnadnit ten život. Takže není dobrý úplně strkat do všeho nos a chtít všechno vědět a všechno umět hned a přeskakovat, protože to potom vede tady k těmhle věcem. Tak, asi jsem řekl vesměs všechno, ještě jsem chtěl říct, že dobré je vědět, co je to soucit. Často se stává, že jako se to plete s lítostí a s takovým tím jako socializingem, jo, sdílením utrpení a tak dál, což to vlastně není. Soucit je schopnost vnímat sebe i toho druhého jako soběrovní bytosti. Jo? Takže soucit znamená, že mezi sebou a tím druhým nemám žádný jako méněcennost ani vícecennost. Jo? Je to tam naroveň prostě. A to je pak soucit. Pokud jsem takhle naroveň s někým, tak mohu se dobrat k tomu soucitu teprve. Tak, to by bylo asi k té přípravě. Zakecal jsem se, to nevadí. Všechny zdravím. A vrhneme se tedy na takovou rychlovku. Nebudu to moc rozpitvávat, protože to všechno budeme probírat na semináři, ale jenom pro ty, kteří třeba by si to chtěli zkusit, tak takovou zrychlenou verzi, kde vlastně nejdřív se začíná prakticky tím, že my potřebujeme vlastně aktivovat nejdřív to srdce, tak jako jsme začínali s čakrama, tak teď můžeme aktivovat vlastně to srdce, ty centra toho srdce před čakrou a za čakrou. Nejdřív se ale musíme propojit dolů, do nohou na matku zemi. Můžeme zase to dělat v leže, jo. Dá se to dělat jako i v sedě, v nějaký asáně, pokud umíme dýchat v sedě, pokud umíme dýchat pouze v leže, je lepší to dělat v leže. Takže máme klidný dech, když stojíme, tak zase postoj na šíře ramen, když sedíme, je potřeba být uvolněný, mít tu osu, uvědomit si vlastně tu osu toho těla a kolem toho těla. Jo? Takže uvědomit si tu páteř a střed té páteře, ten sloup, který už jsme vlastně zvědomovali, to už byste měli všechno znát. A pak to spojení s tím nekonečným proudem života a s tím propojením těch vyšších a nižších světů, takových neviditelných oblastí, které se v nás vlastně alchymisticky propojujou až do toho hmotného těla. Jo? Takže máme tu hmotné tělo, ten proud, ale ten proud prochází nejen hmotným tělem, ale i naší duší a i naším duchem. Jo? A současně to naše tělo, duše a duch je spojen každá se svou rovinou, to znamená tělo je spojeno s hmotnou úrovní, je tedy v nějakém prostoru, nachází se v té hmotné úrovni někde. Duše je v nějakém astrálním prostoru, naladěná na určitý sféry, na určitý frekvence, rádio, nějaký, kde se něco vysílá furt dokola. Když se člověk naladí na peklo, tak to nemusí být zrovna dobrý. Je lepší přeladit potom, horší je potom, když člověk to nedělá vědomě a neumí to. Samozřejmě vnímáme vlastně to, že jo, dávali jsme i to cvičení, že vlastně
nadechujeme tu vnější přírodu a vydechujeme tu vnitřní přírodu a propojujeme to, tak tohle je podobný, akorát si už více můžeme uvědomit ty vrstvy, aspoň ty tři základní, to znamená tělo, duše, duch a to, jak se nachází v těch jemnohmotných úrovních nebo fyzické úrovni. A jak je to vlastně propojený? Vnímáme tu tíhu zase toho doteku s tý zemí, s tou zemí, to znamená, když sedíme kostrč, zadek, jo, chodidla, když stojíme, tou tíhou zase víme, že upevňujeme spojení se zemí, protože je to vlastně zemský pocit. Používali jsme to i při tom prvním cvičení na prvním semináři, kdy se vlastně přes tu tíhu můžeme spojit s tou zemí a upevnit se v tom okolním prostoru, tím pádem to tělo. Jo? Je dobrý to provést, vlastně tohleto upevnění s takovou láskyplnou vděčností za to, že jsem tam, kde jsem, na tom místě, že jsem na tom místě v té realitě, v tom astrálu i v těch duchovních sférách, přesně tam, kde potřebuju být a jsem vděčný a naplněný láskou za to, že jsem tam, kde jsem. Jo? To je dobrý procítit, tady to spojení dovnitř a ven, tu vděčnost tomu prostoru, protože tím uctíme i ten prostor a propojíme se s ním vlastně díky tomu, protože to je nejrychlejší propojení, láskyplná vděčnost, jo? Nejrychlejší modlitba. Pokud vnímáme při tom, že z toho prostoru skrze ten dech k nám proniká z těch jemnohmotných energií až do těch hrubších pořád obalů těla nějaká energie. Zase můžeme si ji představovat jako zlatou energii, může mít i barvu duhy, může být barevná různě, může mít i třeba tu bílou zářivou barvu, záleží, co komu se objevuje a je příjemný. Každopádně tam bude nějaká energie, která vlastně nás vyživuje, která k nám proudí z toho prostoru. Ta většinou je velmi příjemná, pokud jde o tyhle ty barvy, tak jsou příjemný. A tu energii, kterou nesou, je vlastně taková laskavá, prostupuje nás takovýma kvalitama právě něhy, lásky, plnosti. Uvolňuje nás to postupně a pak začneme jednotlivě procházet čakry celého těla. Můžeme i orgány a postupně vlastně od první čakry až po sedmou prozařujeme touto energií pomocí dechu. Takže vdechujeme postupně první čakru, rozzáříme druhou, třetí a postupně dýcháme a prodýcháme vlastně celý ten energetický systém od spodu až nahoru a současně i celé to tělo. Jo? Takže prodýcháváme vlastně alespoň tělo a duši. Jo? Je to vlastně ta energie, můžeme jí říkat či, jak tomu říkají Číňani, nebo ki. To už je na vás, jak si tomu budete říkat. Jo? Prostě zlatá síla nebo životní síla je asi tak jako český překlad, takový ten asi nejlepší. Můžeme si představit vlastně sloup energie, který je pevně spojený s tou zemí a postupně vlastně plníme od té páteře. My jsme si říkali, že i tu páteř vlastně můžeme energeticky roztahovat ten kanál a že můžeme vlastně tu energii roztáhnout i mimo sebe a udělat ten kanál vlastně jakoby proud.
Takže záleží, jak moc jste v tomto pokročili, jak moc jste roztáhli vlastně tu páteř a ty čakry zprůchodnili. A vlastně děláme to, dokud se nedostaneme až nahoru k té sedmé čakře, která vlastně míří nahoru ke spojení s tím Otcem Bohem. A přitom je dobrý si představovat zase ten tok těch energií. Jedna energie jde od matky ze spodu nahoru a druhá energie jde z vrchu dolů od otce. Takže vlastně se to spojuje a tenhle ten vnímat prostě tenhle ten výměnný tok těch dvou základních energií, které se potom spojují v té srdeční krajině a vlastně postupně takhle vitalizujeme celé to tělo a duši i toho ducha následně. Každou buňku a část vlastně provibrujeme touhle energií pomalu, postupně. Můžeme to dělat zdlouhavou cestou. Pokud máme za sebou cvičení z minulých webinářů, tak nám to půjde mnohem lépe tohleto. Pokud ne, tak samozřejmě budeme muset víc na tom zapracovat. Zvláštní pozornost bych věnoval druhý a šestý čakře, kdy vlastně je dobrý si uvědomit, že to spolu souvisí, že jsou to vlastně okruhy, že vlastně první a sedmá, my jsme si to říkali, druhá a šestá, jo, pátá a třetí spolu souvisí a čtvrtá je centrum, střed, který vlastně je propojením těch vrchních tří a spodních tří. A zvláštní pozornost té druhé a šesté čakře z toho důvodu, že bychom měli vědomně vlastně pročistit to třetí oko a i to lunární centrum dole a dělat to vlastně, jo, ze spodu i ze zhora obouma těma energiema to pročistit. A pak to propojit v té středové srdeční čakře. To stejné v tom okruhu 3-5, to znamená třetí čakra a pátá. Takže provitalizujeme, provibrujeme ten solar plexus a ten tubus páteře, jo, až na zem. Kolmici vlastně toho jakoby ještě vytáhneme až do té sedmé čakry nad temeno a spustíme po ní vlastně energii i do uší, očí a do všech dalších vlastně orgánů, smyslů, ale hlavně jako těch očí a uší, které jsou velmi důležitý pro to spojení v tom srdci a pro ten srdeční kompas, jsou vlastně velmi důležitý. Čakra srdce víme, že je na páteři, ve středu toho těla, ale my se můžeme vlastně dostat víc pod hrudní kost, do kontaktu s tím takovým zvířecím srdcem, dá se říct. Díky tomu jsme potom schopni lépe mnohem vnímat prostor z okolí, protože když otevřete to zvířecí centrum vlastně pod tou hrudní kostí a když tohleto vlastně prozáříte z té čakry srdce a dostanete se ještě jakoby víc k té hrudní kosti, tak dokážete lépe vnímat vlastně to okolí, dostat se vlastně do kontaktu s celým tím hrudníkem a pokusit se prodýchat z té srdeční čakry celou tu srdeční krajinu. Můžeme tam cítit nějaký tlaky nebo zábrany toho šíření, které si zase prodýcháme postupně. Zase důležitý poslouchat svý tělo, jeho svý vnímání a vnímat, co se děje. Každopádně
Většinou ty bloky jsou právě věci z dětství, jsou to schémata matka-otec, který tam uvízly, různé bloky a nepřijetí, zklamání, traumata vlastně, který to srdce zavřeli nebo zavřeli ty centra v okolí té čakry. To můžeme vlastně prosbou k té Matce Zemi a Otci Bohu, aby vlastně tím světlem a proudem zhora a ze spoda to univerzum, který vlastně nám jako láska do srdce vniká to světlo a můžeme si představit, jak ten proud světla proputuje od toho duchovního srdce za hrudní kostí, nás spojuje s úpony žeber vlastně. Jo, to zvířecí srdce, duchovní srdce je jakoby ještě trošku blíž před tělem, jo, jakoby bych to řekl na těle, jo, v té jamce vlastně, tady máte takovou, není moc vidět, tady máte vlastně pod tou hrudní kostí máte zvířecí a na té hrudní kosti máte to duchovní srdce. Tak když vy vlastně budete nejdřív pracovat na tom zvířecím srdci pod tou hrudní kostí, to nás vlastně propojuje s těma úponama na žebrech, jo. Bránici vlastně to ještě, jo, propojuje ramena, krk, čelisti, jo, oči, uši. Pak to jde vlastně z toho srdce až do mozku. Takže prozáříme vlastně takhle a propojíme z toho srdce potom, až to takhle spojíme na tom srdci, tak potom zase z toho srdce vlastně postupně propojujeme celé to tělo nahoru, jo, až do toho mozku, do toho temene, až do té sedmé čakry. A vlastně ty dráhy tím pádem vlastně promýváme tímhle světlem, tohleto světelnou energií. A prozáříme vlastně tu horní část těla a pak to stejný děláme vlastně dolů zase z toho srdce k směrem k pohlavním orgánům a tak to vlastně si propojíme celý to přirozené spojení toho srdečního systému, protože ten srdeční systém je opravdu takhle provázaný a propojený v tom těle. I ta duše je takhle propojená skrze ty čakry. Takže celý ten srdeční systém vlastně propojíme jak na té fyzické úrovni, tak na té duševní a i na té duchovní úrovni. To znamená srdce fyzický, jo, krev, čakra srdce je vlastně to páteřní centrum, to je ta duše a duchovní srdce a propojení v těle všech těch energetických drah, které vlastně mohly být uzavřený z toho srdce, může být tam nějaká cesta vlastně uzavřená právě nějakým traumatem z té minulosti a vlastně jemným způsobem je postupně prodýcháváme, otevíráme. Jo, neměli bychom tam tlačit na sebe, když cítíme bolest nebo tlaky velký a už to neustáváme. Je dobrý jako netlačit na pilu, ono se to zadrhne potom, když tlačíme na pilu. Řezat nejde. Takže potřebujeme postupně to zprůchodnit, jo, postupnými dechy, že je tam to hodně zaneseno, je potřeba to pořádně prodýchat, dát třeba zrychlený dech, zase jemný dech, rychlejší dech je dobrý, jakoby na to, když to chci prorazit, taková ta rychlá cesta, když chci zase jemným způsobem narazím na nějaký blok, tak je potřeba jemnější způsob, jakoby proniknout do toho tou vodou, takže zjemním naopak dech, dýchám vlastně velmi jemně a tím otvírám tyhle ty cesty, které jsou uzavřené.
A postupně vlastně celý ten systém zprůchodňuju, propojuju to fyzické srdce, čakru srdce a duchovní srdce a vnímám to propojení, který je velmi důležitý právě pro ten srdeční kompas, tak aby správně pracoval. Protože je to propojeno s tím hlubokým stabilizačním systémem a se systémem rovnováhy, jo, uši, oči. Nakonec vlastně zapojíme i to srdeční centrum za zády, takzvaný větrné srdce, nebo napojení na tu minulost. Jo, stejně tak i dolů to dáme vlastně, na to pohlaví to propojíme, nejenom na uši, oči, ale i na to pohlaví. To je taky důležitý, aby to bylo vlastně spojené s tou hlavou a pánví. Jo, ta druhá, šestá čakra. Pak teprve bychom propojili tu zadní, to zadní srdce, které máme za zády, který je vlastně to napojení na tu minulost, na ty předky a taky na budoucnost nás vlastně napojuje to přední centrum, který je před náma, před tělem a tím se dostáváme vlastně propojením té minulosti a budoucnosti těchto z těch dvou center, se můžeme potom dostat opravdu do té přítomnosti, skutečně, že nám potom nedělá takový problém, že nás to nevytrhává do minulosti nebo do budoucnosti, ale jsme schopni lépe zůstávat v té přítomnosti a spojujeme tu minulost a budoucnost vlastně tím pádem. Přijímáme tu minulost i tu budoucnost, tím pádem nás jako nic nikam netáhne, ani nás nebrzdí něco z minulosti, jo, ani nemusíme tahat nějaký balvany na zádech a zůstáváme plně v přítomnosti. Napojení na tu minulost by mělo být láskyplný, ať se stalo cokoliv. Jo. Je to nějaký status quo, stalo se, co se stalo, jo, ale teďko buďme přátelé a nějak pokračujeme dál, protože když se budeme hádat, tak to nebude asi, když se budeme obviňovat, tak to taky nebude ono. To se stalo, to už nejde odestát, je to tam. A my prostě potřebujeme si vyřešit tu minulost, potřebujeme si vyřešit vztah s předky a naši rodinu. A jestliže tohle nemám vyřešeno, tak nějaká duchovní cesta jako je zbytečná, protože ten základ nemám. Nemám na čem stát a tím pádem nemá cenu něco dělat, když tohle nemám vyřešeno. Tak pořád mám pracovat na tom. Jo? Takže bez toho prostě, když nevyřeším svou minulost a svou rodinu, tak prostě nemůžu úplně fungovat v té budoucnosti. A už vůbec ne v tom srdečním systému nemůžu správně fungovat, protože to je propojeno přes to, jo, jak jsem se vám snažil teďko naznačit. Takže my potřebujeme i ty předky, jo? Taky jsem to naznačoval, že potřebujeme tu jejich podporu, jo? Tu jejich sílu a že když tu podporu mám a srovnám tu minulost, tak je to úplně jiný drive, já mám úplně jinou energii a když cítím, že za mnou stojí ty řady, který skoro ani nejdou spočíst, těch mužů a žen, který takhle jako na mě ukazujou a říkají, jako všechno, co jsem udělal, bylo kvůli tobě, abys ty mohl žít, tak já ti dávám, jo, plnou svou podporu, žehnám ti, jo. Tak to mi dává sílu velkou. A je dobrý si představit, že to srdeční pole předků, který je vlastně i naší karmickou minulostí, protože, jak jsme říkali, my si vybíráme karmu, my si nevybíráme karmu, ale my si vybíráme rodinu podle naší karmy. Jo? Takže si vyberu ten rod, který potřebuji, abych vyřešil tu svou karmu. Nebo podle své karmy jsem přidělen do nějakého rodu, protože už potom ten výběr mám jaksi zúžen, mám nějakou karmu a mám takovýhle rodiny, kam se můžu zrodit. Jo? Tam si můžu nějak vybírat. Jo?
A čím ta karma je těžší, tím ten výběr je užší. Až už potom si nemůžu vůbec vybrat a narodím se vlastně, aniž bych chtěl. A něco musím řešit a pak jsem z toho docela rozmrzený. Jo? Ale samozřejmě musím s tím na určité úrovni souhlasit. Jo? Akorát, že já s tím souhlasím na té nejvyšší úrovni, kdy vidím, kam to povede a jak to může, to můžu zlepšit, ale pak, když se narodím, tak vlastně se o to odpojím, už si to nepamatuju. A klasická reakce je odmítnutí. Tak, jak jsme říkali. Takže na základě toho si vybíráme své předky, na základě naší karmy, a máme to těsně za zády a za temenem vlastně, jo, tak to je vlastně to za náma, to je vlastně ta karma naše a našich předků, neboli naše nevědomí taky. A před hrudníkem je důležitý centrum vlastně pro intuici a předvídání situací. Ono je asi 30 až 50 cm před hrudníkem a slouží právě tady to centrum pro naciťování, jo? Pro předvídání. Je to vlastně ten vnímající, takový to tykadlo toho srdce, který je schopný navnímávat se, naciťovat. A pokud ten srdeční kompas funguje správně, ten systém je propojený celý, tak jak jsem teď popsal, tak to nacítění je velmi přesný a nikdy vás nesklame. Jo? Můžete se na něj 100% spolehnout. A to je právě to, co bychom potřebovali dosáhnout, aby jsme mohli kráčet po té vnitřní cestě právě, jo, sami, aby jsme nepotřebovali nikoho dalšího, nějakého gurua, ani vůdce a učitele, ale aby jsme to měli vypěstovaný sami, aby jsme to vlastně probudili v sobě a mohli se sami naciťovat a sami mít ten vnitřní srdeční kompas, podle kterého se dá řídit. Můžeme přidat potom představu zástupu předků za tím pravým ramenem, ty muži, za levým budou ty ženy stát, jo? Opravdu si to představit, jak teda tam všichni stojí a dávají vám tu sílu, případně, jestli někdo nedává, tak to urovnat, dát jim tu lásku, jo, odpustit sobě i jim, dát jim lásku a tím pádem by se to mělo vyřešit, aby oni tu podporu dali. A tohle cvičení, pokud dojedete do konce, otevřete tady to vlastně celé to srdeční centrum vepředu vzadu, všechny ty oblasti srdeční a propojíte to s celým tím systémem, tak v té chvíli se vám otevřou vlastně nové kvality, vztahy s duší a můžete mnohem lépe vlastně vnímat a naciťovat se, můžete mnohem lépe vlastně používat svou intuici a docházet i k dalším vyšším smyslům, jo, podle vašich daností. Se vám otevřou i vyšší astrální smysly duše, nebo i nějaký duchovní smysly se vám můžou aktivovat. A otvírá se tady vlastně před náma velký pole, který můžeme vlastně propojovat a zkoumat, kde vlastně máme ty bariérky, kde máme zneprůchodněnou tu cestičku, k čemu nám to vede, jestli to vede od toho srdce třeba nahoru ty centra, nebo od toho srdce dolů nám to nejde, tam to je zneprůchodněný, tam nám jako zabere třeba i jako nějaký čas, než to pročistíme. Jo? Záleží zase člověk od člověka, ale já si myslím, že pokud člověk pracuje, tak jako výsledky se dostaví dřív nebo později a zkrátka bez práce nejsou koláče a pečený holuby do huby nelítají, takže je potřeba něco pro to udělat
a bez cviku žádný mistr není. Jo, takže každý má tu příležitost, každý může prostě každý den, jak ten alchymista, ohřívat tu vodu a pracovat každý den na sobě. A když to bude dělat 20 let, prostě denodenně, tak musí to mít nějaký výsledek. Neexistuje, že by to nic neudělalo. Jo? Takže ono ani tak to není o nějakých jako super metodách a hledání. Pořád člověk hledá, jak to udělat, jo? Jak to udělat snadno, nebo snadněji, nebo lépe, rychleji. Tak se hledají pořád ty metody, ale vlastně o metodách to není. Kdyby to bylo o metodách, jo, tak prostě by už jsme, už ty metody máme, máme je dlouho a stejně to moc nezměnilo, protože je nepraktikují ty lidi, tím pádem je to o tom dělání, o tom praktikování, jo, spíš než o tom mluvit a číst si o tom a chodit na seminář vám taky vlastně nepomůže, pokud v tom nebudete pracovat. Tak vám to jako na chvíli nebo na nějaký čas, když se povede, tak vám to může vyřešit nějaký problémy, ale vlastně k nějaký trvalější cestě to nepovede, dokud vy sami nebudete pracovat. Tak, to je asi tak pro dnešek všechno. Já vám teda děkuju za pozornost, že jste vydrželi až do konce. A budu se těšit teda v pátek, určitě napište, zavolejte, jak budete přijíždět. Já pro jistotu budu doma, protože na mou adresu zřejmě většina trefíte. A tady se nějak sjedeme, sejdeme a pak bychom vyrazili na místo, protože to bude asi jednodušší, než se budeme schánět a hledat, kdo kde zabloudil. Tak přijeďte na Třebařov 174 všichni a na Třebařov 174 se sejdem v ten pátek. Ten, kdo přijede v sobotu, tak už samozřejmě bude muset přijet na to místo. Zase, když netrefíte, volejte. Snad tam ten signál nebude úplně mizerný. Když tak tam stačí vyběhnout na kopec a slyšel bych vás, takže když tak, když byste volali, tak trošku trpělivosti. Já vám to zvednu. Jo? Vyzvánějte a to já zrovna běžím nahoru, abych vám to zvednul. Tak jo, budu se těšit a zase příští pondělí pro ty, co nepřijedou, a jinak se budu těšit na vás, co přijedete. Mějte se a držte se.